Malí fotbalisté z Dobrušky a Opočna si zatrénovali s mládežnickým reprezentantem a slávistou Martinem Machem. Tenhle 17-letý kluk je dnes jeden z nejlepších fotbalistů v republice ve své věkové kategorii. Trenér Jan Suchopárek si ho vybral jako stopera do reprezentačního výběru do 18 let. Já tady jsem hlavně kvůli tomu, že jsem začínal jako oni v Přepichách, respektive pak v Opočně, jako jsou oni teď. Takže jim chci ukázat, že i z takového malého města, jako je Opočno, se to dá dotáhnout do Slávie nebo i dál do větších klubů. A tak je to hlavně motivace, pár přihrávek, několik cvičení a pak fotbálek. Na Martinovi je krásně vidět, že i velký fotbal se dá dělat s pořádnou dávkou skromnosti a pokory. Ta cílevědomost a ta píle je pro ty kluky úplně největší obraz toho Martina, protože, jak říkám, některý ty kluci tady v tom věku jsou třeba šikovnější už než ten Martin byl sám, ale ten Martin opravdu byl na tom až tak cílevědomě a pilnej, že opravdu se dostal až takhle daleko. Fotbalový klub v Dobrušce má v práci s dětmi výborné výsledky dlouhodobě. Dobře se dívejte, možná vidíte budoucího Pavla Nedvěda, Milana Baroše nebo Martina Macha.